Takže, čusák, v tomhle dílu bychom si chtěli udělat, teda koupit, ten tak vám ukážu, thanks. No a ten. A mimochodem nelekněte se, protože on To je 3476 tref. A navíc, protože on si zapomněl zapnout natáčení. Takže se ničeho nelekejte. 3, 2, 1, pal. Konec the game. Tyjo, nevím proč, až je se mi to líbí, ta hláška. Jo no, Od toho youtubera. PewDiePie! Jo no, to taky. Kum. Ondra, kum. Tome, už se připojujeme. Kum. PewDiePie! Jo, prostě. To je můj jsme spolu! Čau, Gambrinusy. Ahoj, Gambrinus. Dej Gambrinus. Já jsem Gambrinus. Tome si vedle mě hned. Nevidím Gambrinusy. Ne. To je nějaký divnej. Jo, ty jsi vlastně jiný tank. Ty jsi ten stejný jako já. Jo, a ty jsi zase v té jiný hromádce. Jo no. Čekaj, Jak tobě směřuju? já taky. Už k tobě směřuju. Já taky bych rád. Kdyby mi to nepřekážel, tak ten tank. On mě sek! To není fér, on mě sek. Takhle se kácí stromy. No a mimochodem sdílejte naše video. Jo no. Komentujte, Lole, už to lajkujte, nejedu. ale ne hlavně hejtujte. Jo, Lole. Ty jsi... Pojď, Lole. Znova. Musím se zase proti sobě. Tak jo, už jedu, Tome. Teda, Gambrin, jo, Lole, už jedu. Jeď zase tam po té cestičce pojedeme. No už jedu. Bum. Počkej, tahá, Já se rozjedu. nevíš, že tam přijdeš tam ze zhora. Já se rozjedu, jo. Počkej, tak pak přijdeš ze zhora, jo? Tome, stůj, Lole, stůj. A já do tebe nabořím ze zhora. Počkej, to se mi nepovedlo. No tak přestaneme blbnout a tamhle je další ostřelové. A ten backflip se mi poved. To jo. Já jsem největší boreček, který vypadá Jako blbeček. A protože jsem debilek, tak jsem vylez na kopeček. Ne, spíš protože jsi blbeček, ne? Protože jsem blbeček, tak ležím na kopeček, bříškem Kde jsi? nahoru. Lole, počkej! Já jsem spadl do pasti. Lole, já jdu s tebou, neboj se. Jo, teďko přijď ze zhora na mě. Budu tady, tak prostě jako kámo. Tak pojď dolů a vrať do mě. A tak. Tam jsem dole. Počkej, jedu. Já jsem tady ale. No a? Kdy to jedeš? Nemůžu. Je tady zlej tank jiný. Jo, udělám za tebe úkol. Jo, ubral jsem mu. Jo, on má T36. Oh man. Nejlepší, že jdeme do něj dva. No a já se budu muset postarat o toho dalšího. Jo, a já mrtvej. Tome, pomoc mi. Já jsem ho zabil a oni mě zhejtovali ze zhora. Jo no, taky se ti to stalo. No, prohrali jsme bitvu. Jo no. Sakra. Tome, byli jsme poslední, který přežili. No. Ale jako Lole. To je dost dobrý. Jaký mi koko? Už no tak, jo, kokote. Koko! Jestli ti to bude dělat, jestli jako, tak můžeš No. to dělat říkat jenom ze srandy. Kokota. Jo no. To říkej jenom ze srandy. Tak jo, dáme si ty velký tanky. Ty jiný. To až Modern Area. A, tak jo. A Připojáme to se pro diváky, to bude Jo. naše poslední bitva v mém videu teda. A já budu ještě natáčet. 3, 2, 1. teď. Tome. Tak jo, no. Stejně máme velkou pravdu, že se na sebe připojíme.
Nemáme. Tak co? Wow, ten jaký mám tank. To má náhodou je dost rychle. To je ale dobrý. Jsem tam. Podle mě ne. O nic, tak dáme poslední bitvu bez tebe. Tak jo. Chudák. Bez tebe, Majky. Bez tebe, Majky. Je starší vyhovuje Majky. Já jsem 90 mind. Já jsem mind. Já jsem diamond. Game on. Jo no, já jsem diamond. Minecraft nebudeme natáčet, pokud se nám potrat Minecraft nebudeme Jo. natáčet. Protože já ho nemůžu natáčet. Ach jo, já si myslím, že to je rampa, že bych začal na rampku. Jo no. Uvidíš metku. Tome, teda Lole. Říkej mi Ty on se zasek. On jenom byl asi 15 metrů přede mnou. To je normální tohle. Není. A náhodou, jestli náhodou víte, co znamená kokot slovensky, tak na to napište. Jo. Radši nám to nepište, jo? My to Jo, víme. napište nám to na prostě na, víte na co. Na nic. Nikam Jo. nám to nepište prostě. Vykašlete se na to. Tome taky si, když si ve vodě přijdeš jako kdyby si, taky se ti ve vodě děláš tak špatně. On je to led. Anže já jezdím na ledu. Já chci jezdit na vodě, ale to je led. To může být asi tím, že jsou kruté mrazy. Dneska nám náhodou sněžilo Omylem. a bylo to velmi nepříjemné. Ty máš dost? Sakra, minul jsem. Mě někdo už trefil vlastně. Mám smůlu. O, mám už jen 44 životů. Omen. No a jsem mrtvej. Jsem mrtvej, jak skok na tanky. To chci. Co? No kde to chci? To by se. Jo, toho znám. No chci, ten je dobrý. Moc ne. Jezdíš šíleně dobře. Jak jezdí šíleně dobře, to spálí. Ty, já bych taky natáčel to Steam Car Racing, jo. Ty to můžeš, ale já ne, protože prostě mi to nejde. Tak dokoukáme tady tu bitvu, pokud to zase stihneme dokoukat. Už bude to video. 4 minuty do konce videa necelý, no. A mimochodem... Počkej, já natáčím ten pátý, že jo? Jo. Natáčel jsem ještě před tím jeden. Ne. Já? Co? A na to se potom kouknu. To je pátý, jo, to je pátý, já jsem úplně tupej. Tak. To vypadá jako něco ze Star Wars, že jo? A dál to neumím. Dobře, ty bereš vajku, jo? Jo, ty je dobrý hráč. Ta Kaira TR. A celkem mimořádně slušný tank. Jak se jmenuje tady ten? Nevím, Ten vypadá taky špatně ten tank. díky ze Star Wars. Ten? Vypadá tak. Počkat, podle mě by tady jaký se měl být. Počkat, já si dělám úplně na stejně jak tank jako ty. Je tam, že jo? Vyhráli jsme. No. To u nás to vypadá, v začátku to bylo 5-5, pak to bylo 4-4, pak to bylo, a teď je to 3-3. Takže to nevypadá moc dobře na výhru. Jo no. Ale fakt jako tu minulou hru mi to šíleně potěšil si tak šíleně, už jsem byl zdolání. To má Jak jsme dali ten backup? Já už mám 11 000, kámo. To jsem jich měl 6. Kup si nějaký tank. Tady ještě, kolik stojí tady ten tank? Víc, že jo? Thanks.
8050. Máš tady ten Tady to je 55. Koukni se po Tigeru. Koukni se po Tigeru. Tady nebude Tiger. Tak tady asi nebude, možná je to myslím jako AC Tanks. No, No, tady ta bitva byla blbě, tak já s ním skoupím. Já Tanks, se nechci dívat na bitvu. Patona. Tady bude někde Tiger možná. OK. Tak, už jsem možná třetí level, já nevím, já jsem tam nedokoukal. A tak... Ne, tady Tiger není v téhle hře. Prostě jdeme vydělávat peníze. No a tak tohle to bude z dnešního dílu, že? Z mýho ne, já už ještě nemůžu 5 minut. To ty máš dobrý, no. Pak začneme na stejno. Já si mezi dám jednu bitvu. Jo no. No a takže... Čusák! No, víš, že u mě na tabletu já jsem natáčel půlhodinový livestream a mohl jsem to v pohodě vydat. A přes co? Přes tohle. Tenhle tank je docela dost rychlej. Počkej, já musím jít na YouTube. Oh man. Jo no. A tenhle byl, dvakrát nebo třikrát byl multiplayer. Zapomněl dát ty kulky. Kdo to udělal? Jaký zmetek? Někdo si tady koleduje o trest. Tak vidíš, Nějaký Kodiak. vidíš, tady tu bitvu možná stíneš ve videu dokončit. Jo no. To bude na 15 minut. Když se nebudeme dát tak a vydat video. Takhle vidíte, jaké to vydávat videa. Tuto tam nebude, veřejný to nebude. Ne, já jsem to samozřejmě veřejný. A mimochodem, první díl jsme natáčeli dvakrát, protože první měl 35 minut. Takže na sebe vědět, že to musím dělat do 15 minut. A ten druhý, ten pátý, který nevyšel, tak jsem natočil asi o 3 vteřiny nejdelší. Jo, Ej tyjo, já můžu dělat mega fail video. Víš jaký? Můžu tady kuní, tak si vydávají video. Velmi zajímavé, co? A mimochodem, sdílej... Jo, to mohu dělat video, jo? Omen. Mimochodem, sdílejte jak můj kanál Koko 12, tak jeho kanál Mikey Gangstar, pak taky Tomík 09 a další. Jo. A už to video ukončí. Jo, 3. Ahoj, takže Čusák! čusák!